Jestliže se říká, že Klatovy jsou brána Šumavy, tak potom Nýrsko musí být šumavský dvorek, protože se nacházíme vlastně 18 kilometrů za Klatovy směrem na Šumavu. V šumavském podhůří leží tohle sympatické městečko s 5009 obyvateli k tomu. Určitě je v něm pro nás co hledat, no a to okolí, to je bez diskuze. Nádherné šumavské cyklotrasy, na které vás vezmu. Pojďte se mnou. Na Horním náměstí v Nýrsku jsme se potkali s místostarostou tohoto města, s panem Petrem Janovským. Když se tady rozhlídnu, pane Janovský, tak vidím, že jste udělali kus práce. Kašna 2007 v rekonstrukci, muzeum nově 2006, takže se snažíte město zvelebovat. Tak samozřejmě snažíme se nezapomínat na historické hodnoty, které v městě byly. Kašna z roku 1929 byla v loňském roce zrekonstruována. Stojíme vlastně i před největší historickou dominantou města, což je kostel svatého Tomáše z roku 1352. Město Nýrsko mělo původně kostely dva. Kostel na Dolním náměstí ustoupil moderní výstavbě, byl zbořen v roce 1973. Trošku smutná historie. Bohužel. Ale vy se s tím snažíte něco dělat, jak jsem říkal, zvelebujete, jak se dá. Co můžete cykloturistům nabídnout? Tak kromě bohaté sítě cyklostezek a malebné přírody, ničím neporušené, můžeme samozřejmě nabídnout v době nepříznivého počasí řadu sportovišť krytých, sportovní halu, můžeme nabídnout kurty s umělým povrchem, koupaliště, krásný autokemp. Takže zázemí tady prostě je? Zázemí si myslím, že je poměrně široké a určitě se turisté nemusí obávat přijet k nám. Dobře, takže služby by zde byly, ovšem když je počasí hodně špatné a nemůžou se cykloturisti vydat do šumavských kopců, kam se můžou dešti uchýlit? Pozval bych turisty do nově zrekonstruované budovy bývalého vrchnostenského hostince, kde v současné době sídlí jednak knihovna a jednak je zde Muzeum Královského hvozdu. Já jsem tu budovu už viděl, je to nádherná, zrekonstruovaná původní barokní fasáda, pojďme se tam podívat, respektive pojeďme. Vážení přátelé, samozřejmě do Nýrska pochopitelně na kole, jak jinak. Ty cyklotrasy tady jsou naprosto okouzlující, šumavské. Nicméně může se stát, že bude ošklivě a v takovém případě má Nýrsko co nabídnout. Je to muzeum Královského hvozdu, ve kterém je spousta zajímavých věcí. Vidíte, pane Velkoborský. Ano, je to tak. My jsme v podstatě pyšní na to, že tady máme expozici Antonína Rytíře Randy. To je jakoby naše zlaté dědictví. Doktor Randa byl zcela zaručeně nejvýznamnější znalec civilního práva v historii našeho státu. Ať se jedná o vodní právo, silniční zákon, družstevní zákon, směrečné právo. Takže ani nevíme, kolik z toho, co pan Randa vymyslel, ještě dnes používáme. To určitě množství používáme a vlastně ten nejdůležitější odkaz, který doktor Randa pro nás zanechal, když bychom to tak shrnuli, je to, že přestože byl takový znalec na právo, tak jeho heslem bylo, že slušnost je víc než zákon. Mm-hmm. Vaše muzeum je velice pestré. Od pana Randy se dostáváme někam úplně jinam, a to k průmyslové okule, která k Nýrsku neodmyslitelně patří. To bezesporu. Když se kdekoliv v republice řekne okula, tak okamžitě se lidem vybaví brýle. Ano. Já zrovna tady nemám okuly, ale okuláry. No. A vybaví se Nýrsko, čili to je pojem, ale my jsme rádi, že se nám podařilo získat tady pro tu expozici takový perličky, jako je třeba originál portrétu pana Eichsteina, který v roce 1895 tu firmu zakládal. A nejstarší částí vaší expozice je vlastně středověká záležitost, bitva u Nýrska, docela zajímavá věc. Nebýt jí, tak bychom tu možná dnes nemluvili česky, my dva spolu. Klidně by se to mohlo stát. No. Byla to vlastně bitva bavorského vojska, které využilo situace, kdy Pavel II. Uvalil klatbu na českého krále Jiřího z Poděbrad a jakási domobrana česká je tady napadla, porazila je. A byla to porážka velmi významná, protože několik let potom Bavoři platili daň v soli. Přijďte se podívat do muzea v Nýrsku, vaše národní sebevědomí naroste. Pane Janovský, jsme v Nýrsku, to znamená v bezprostřední blízkosti Šumavy. A pro mě je velice důležitá informace a pro cykloturisty také, jestli tady máte infocentrum. Samozřejmě stojíme přímo před budovou infocentra. Tak to je dobrá zpráva. Kam si dovoluji pozvat všechny turisty, protože pohledná obsluha vás vybaví těmi všemi materiály, tak abyste na Šumavě neměli nic důležitého.
Symbolicky odkládám kolo, protože v tuhle chvíli se budeme věnovat pěší turistice. Mám na to tady osobu velmi povolanou. Je to pan Josef Majer, předseda Nýrského klubu turistů. Dobrý den. Máme tady 3 dlouhé vycházkové okruhy, to znamená 22 km, pak máme 18-kilometrový okruh, pak máme 10. A pak máme ještě vyhlídkové okruhy 5 km a 6,5. A jeden z nejvíce atraktivních je 10-kilometrový okruh, který vede tady podle Úhlavy směrem na přehradu Nýrskou, přes hráz a potom zpátky krásnou lesní cestou na hrad Pajrek. Tam se podíváme taky určitě, ano. Ten nemůžeme minout. No. Každopádně řekněte mi, který z okruhů máte vy nejradši? Všechny. Nýrsko, to je Šumava samozřejmě, to je jasné spojení. My se vydáme za chviličku právě na šumavské cyklostezky kolem Nýrska, ale cestou vás vezmu právě do tohoto prostoru. Byl jsem velice překvapený, že v Nýrsku se vyskytuje takovýhle krásný přírodní amfiteátr. Když se rozhlédnete, tak ta kulisa je přímo šumavská, bych tak řekl. Ten amfiteátr má svoji bohatou historii, hraje se tady od roku 1934, přesněji hrálo se do roku 1963. Potom nastala 45letá pauza a od roku 2008, od letoška, se tady ten areál opět obnovuje díky činnosti lidí, kteří mají zájem o to, aby se kultura tady zase pozvedla. Takže příští rok se určitě přijeďte na nějaké představení sem podívat. Má to svou atmosféru. Bezprostředně nad Nýrskem se nachází hrad Pajrek, na ten se právě vydáváme a cestou na něj se naskýtá ten nádherný výhled. Nad Nýrskem je modré oko Nýrské přehrady, no a nad ním samozřejmě masív Královského hvozdu a na něm můžeme vidět jednak Špičák a jednak vpravo ta velká, skoro až stolová hora, tak to je Jezerní hora. A už se nacházíme u romantické zříceniny hradu Pajrek. Je to asi tak necelý kilometr nad Nýrskem a určitě stojí za to se sem podívat. Výhledy jak na Nýrskou přehradu, tak potom dále jsou určitě velice pěkné. Podíváme se na ně. Každopádně teď se věnujeme hraničnímu hradu, který se vypíná ve výšce 615 metrů nad mořem a je to vlastně nad korytem řeky Úhlavy. No a kolem Úhlavy vedla prastará obchodní stezka právě z Čech do Bavor. No a Bavoři, ti zapříčinili stav hradu, aby se tak dalo říct, protože právě oni v roce 1472 vypálili tento hraniční hrad. Pro nás turisty, potažmo cykloturisty, je určitě podstatná informace, že v Nýrsku najdete potřebnou infrastrukturu. Za mnou vidíte docela příjemné koupaliště, hned vedle něj kemp. No a pokud by někdo měl zájem, jsou tady i tenisové kurty těsně pod areálem koupaliště. Všechno leží na cyklistické šumavské magistrále číslo 33, to znamená na cestě, která spojuje Lipno až se Všerubským průsmykem. Z Nýrska pojedete pouhých 8 kilometrů směrem do vnitrozemí, v Janovicích nad Úhlavou zahnete vpravo a po kilometru se vám nabídne Klenová. No tak máme tady hrad, zámek a galerii. Výborně. První zmínka o hradě tady pochází z roku 1287. První neznámý majitel ovšem Klenovou začal stavět už někdy během vlády Přemysla Otakara II. A takovým nejznámějším majitelem byl asi Kryštof Haran z Položic a Bezdružic, který tedy zdědil Klenovou po svém otci Jiřímu Harantovi z Položic a Bezdružic. Můžete se samozřejmě procházet po hradbách, máme tady vyhlídkové terasy, máme zde i hladomornu s vyhlídkou terasou opět, je tady například renesanční průkrabství, který tady teď slouží i jako vlastně k výstavním účelům. V zámku jsou potom klasické prohlídky s průvodcem. Zámek pochází z 19. století, začal ho stavět hrabě Eduard Stadion Tannhausen. Tak to vidíte, hrad, zámek a galerie Klenová, 3 v jednom, to se vyplatí. Myslím, že po dnešku je jasné, že vy, kteří máte rádi cykloturistiku a chcete se vydat na Šumavu, mohli byste se zastavit v Nýrsku. Je to docela ideální výchozí bod ke všem cyklotrasám. Navíc tady můžete nabrat všechny různé informace a když se tady na den na dva zastavíte, určitě neprohloupíte. Je tady příjemně. Mějte se fajn a u dalších cyklotoulek. Ahoj.